Za chvíli bude 7. A já bych rád pronesl první přívitek. Je to nakonec moje povinnost jako nejstaršího syna. Vyďte, pane úředníku. A ty hryliš! Ale nejdřív ze všeho bych chtěl říci pár slov na tatínkovo počest. Napsal jsem si řeči dvě. Jednu zelenou a jednu žlutou. A můžete si vybrat, která to bude. Takže jedna zelená a jedna žlutá. Vem si tu žlutou kartičku. A ne. Zvolím si to zelenou. Zelená. No, to je tedy zajímavá volba, dalo by se říct. Je to taková řeč pravdy. A říkal jsem si, že bude mít název, když se tatínek koupá. Když jsme se sem nastěhovali, byl jsem ještě malý špunt. A dalo by se říct, že nás tady vpravdě čekali nové časy. Měli jsme najednou místa, co hrdlo ráčilo, a mohli jsme rozštačit, co hrdlo ráčilo. Tenkrát bývala tady co dnes jiné restaurace. A já si pamatuju, že kolikrát s mojí sestřičkou Lindou... Ano, tam přežije. Tedy kolikrát jsme si tady hráli. A taky si pamatuju, že... Kolikrát třeba dala něco do jídla. Hosté to samozřejmě nevěděli a pak jsme seděli pěkně schovaní. Jenže Linda měla totiž ten nejnakažlivější smích, jaký si dovedete představit. A tak uplynuli sotva dvě vteřiny a už jsme se chytali oba. No a tak nás samozřejmě dostali. Ale nikdy se nic nestalo. Ne, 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 ne. Ukázalo se totiž, že mnohem větší nebezpečí hrozilo, když se tatínek chystal koupat! Nevím, jestli si to pamatujete, ale tatínek se pořád musel koupat! No takže když se chystal vykoupat, vzal si nás s Lindou do pracovny. Musel totiž ještě předtím něco zařídit. No a tam pak zamkl dveře, zatáhl závěsy, rozsvítil nějakou tu vonnou svíčku, aby to bylo s vybraným vkusem. Pak si splekl kalhoty a košily, a my jsme museli udělat to tež. Pak si nás položil na tu zelenou lavici, co později vyhodili. A znásilnil nás. Pohlavně nás zneužil. Souložil se svými malými robátky. Je to pár měsíců, co umřela Linda a já jsem si uvědomil, že Helge musel být člověk ohromně čistotný, když se tak často koupal. A říkal jsem si, že o tohle se přeci musím podělit s ostatními členy rodiny. Když se to odehrávalo v létě, v zimě, na jaře i na podzim, ráno i večer. Tak tohle by o tatínkovi rozhodně měli vědět, říkal jsem si. Helge je člověk ohromně čistotný a my jsme se tu dnes sešli, abychom oslavili Helgeho 60. Jsou hord lidí, kterým se v životě všechno daří. Jen si to představte. Moc tak dlouho žít, vidět vyrůstat děti a v Michailově případě i vnoučata. Asi tak všechno. Nakonec jsme se nepřijali, abychom poslouchali, jak já tady po zbytek večera řečím. Přijali jsme sem, abychom oslavili Helgeho 60. A to bychom teď podle mě měli všichni, jak jsme tady, udělat. Takže děkuji ti za všechna ta dobrá léta a všechno nejlepší.